Tak já jsem Adam a vítám vás u tier listu chamtivosti, a.k.a. soutěž o největšího podvodníka všech dob. Když tak, a tohle to není žádný podvod, můžeš podpořit kanál Koupí tohoto super trika. A my už začneme nejtypičtějšími a nejdražšími podvody ve světové ekonomice. Podle Federální obchodní komise přišli spotřebitelé v roce 2021 v důsledku podvodů o celkem 5,8 miliardy dolarů. Největší finanční ztráty na spotřebitele přinesly podvody související s investicemi, kde medián ztrát činil 3000 amerických dolarů. Potom nejčastějším způsobem kontaktování potenciálních obětí byl telefon. Úplně nejčastější jsou takzvané imposter scams. Ty připadají z té celkové částky na 2,3 miliardy dolarů a celkový počet nahlášených případů bylo 980 tisíc. Když se řekne imposter scam, tak dřív by to znamenalo, že vám někdo prostě tvrdí, že je někdo, kdo není. Takže prostě taky ten klasický podvodník, když jako za někoho vydává, chce z vás dostat peníze, nějaký třeba daňový úředník. Dneska už to bude teda spíš, že vám jako volá někdo z banky, nebo že vám přijde odkaz na stránku, která vypadá jako perfektní kopie prostě stránky, kterou normálně používáte, a to může být jakákoliv služba. Vím, že tohle se hodně řešilo s Vintedem. Většinou je prostě pointou dostat z vás vaše platební metody, aby se dostali přes tu dvojfázovou verifikaci. To je vlastně asi nejsilnější jako ochrana, kterou dneska máme. Za první nějaký jako potvrzení prostě SMS-kou a takhle, ale na ty biometrický se zatím úplně nepřišli. I když pravdou je, že minule jsem mluvil o deepfakeu, nejzákladnější verze hrubě vkládají jednu tvář na druhou a vytvářejí lacinou napodobeninu. Ale sofistikovanější systémy už využívají umělou inteligenci k morfování a prolínání zdrojového obličeje s cílovým. To už většinou chce aspoň nějakou jako pokročilejší technologii nebo minimálně třeba nějakou placenou službu, čímž už potom jako ten podvodník riskuje, že ho vystopujete. Prý zatím biometrickým ověřovacím technologiím můžeme věřit, protože existuje jakýsi kritérium liveness, což znamená asi jako autenticita nebo živost toho obličeje. A to prostě ověřuje uživatele, jestli je v tom okamžiku skutečně přítomen. Podle mě vlastně nejdůležitější, jak jako rozlišíš, že to není nahrávka, je, když následuješ nějaký pokyny. Jste se nově registrovali na některé služby, já nevím, jestli třeba na seznamkách to je, bývá to třeba na různých jako investičních portálech, že prostě se naskenujete jako ze všech stran ten obličej i jako v pohybu. Takže pak v tom případě jako nefunguje jednoduchý nějaký videozáznam, ale už prostě bys musel vytvořit jako nějakýho toho AI klona, který by byl přesný ze všech stran, takže to už pak musíš, jak jsou takový ty lidarový skeny, že naskenuješ třeba nějaký objekt, tak to bys už pak potřeboval takovýhle jako 3D sken toho člověka. A to samozřejmě taky není nemožný jako získat do budoucna, no. Další problém je umělá replikace hlasu, včetně celebrit, s tím, že dneska už samozřejmě to může vést k nějakému jako soudnímu procesu, protože je to porušení autorských práv. Ve Spojeném království v říjnu 2023 schválili takzvaný Online Safety Act, což znamená, že pokud na někoho se třeba budete snažit šířit lehtivý obrázky z pomsty, když to tak řeknu, nebo na někoho tlačit, prostě vyhrožovat s tím, že využijete AI k čemukoliv, už za to hrozí prostě vysoký pokuty. Důležitý je prokázat, že osoba, která tyto obrázky sdílí, činila s úmyslem způsobit utrpení nebo ponížení. To teda platí i pro ty celebrity, když třeba dělají takový ty covery, tak pokud to nemonetizujou, tak vlastně jako ten tvůrce nedělá nic trestného, když dělá třeba nějaký jako Drakeův cover něčeho, ale jakmile prostě to má být jako nová písnička nebo jako leak a prostě snažíte se už zneužít toho jména, tak už je to porušení autorských práv. Maximální trest za sdílení deepfake může být 2 roky odnětí svobody. Tak, já vám prozradím jednu věc, nevím, tohle bude možná jenom Hero Hero, ale příští abeceda strachu bude No a co my teďkon teda uděláme? Tak my si v následující části projdeme případy vlastně nejhorších z nejhorších. Což znamená, že to budou jako úplně neuvěřitelné příběhy podvodů, který prostě procházely a neprocházely jenom jednou, procházely třeba v průběhu 20 let, to platí konkrétně u toho prvního. Dokonce jsou do toho zahrnutý i některé státy. Budeme si povídat o Malajzii, o příručce jedné podvodnice, která vlastně normálně jako sepsala, jak máte postupovat, aby vám to vyšlo stejně jako jí. Rovnou chci říct, že tohle je první díl,
a že na Hero Hero spustím hlasování o tom, na co se zaměříme příště. A taky tam samozřejmě najdete tenhle ten díl v celý délce. Samozřejmě budu tam chodit víc jako do detailů, zvlášť co se týče dark webu, který tady taky bude hrát důležitou roli, a budu tam vlastně vyprávět ty příběhy komplet se vším všudy. Na YouTube to bude trošku zkrácený. Antonín Ginak, pohádkový arabský princ. Saudsko-arabský princ Khalid al-Saud ukazoval luxus. Hodinky Rolex, náramky Cartier, zvonek s nápisem Sultán od jeho bytu v Miami a drahý oblečky pro svou čivavu Foxy. Jejíž život horlivě dokumentoval. Někdy jezdil svým Ferrari vybaveným diplomatickými poznávacími značkami do módních obchodních domů, kde utrácel tisíce dolarů naráz. Jenže se ukázalo, že vůbec nebyl saudským princem. Princ Dubaj 7, jak se jmenoval na Instagramu, byl pouhopouhý podvodník. Většinu života se vydával za prince Khalida, který je ve skutečnosti 79letým guvernérem Mekky. Ginak byl 11krát zatčen za intriky spojené s princem. Podle trestního oznámení, který na něj podali federální úřady v roce 2017, se mu podařilo díky své královské lsti vybudovat síť investorů po celém světě. Když nabízel prodej části svého podílu v ropné společnosti Saudi Aramco se slevou před plánovaným vstupem společnosti na burzu. Ginak také nabízel možnosti investovat do dalších smyšlených podniků, jako je platforma pro obchodování s leteckým palivem, kasino na Maltě a irská farmaceutická společnost. Saudi Aramco nakonec v prosinci 2019 skutečně vstoupila na burzu s hodnotou přes 1,8 bilionu dolarů, což z ní činí nejhodnotnější veřejnou společnost na světě. Škoda, že tenhle ten princ žádný podíl nevlastnil. Poté, co jako teenager opustil svou adoptivní rodinu v Michiganu, začal Ginak používat ukradené kreditní karty, aby se mohl projíždět po Detroitu v limuzínách, přičemž si přezdíval princ Adnan Khashoggi a používal jméno miliardáře a saudského obchodníka se zbraněmi. Když se přestěhoval do Kalifornie v roce 1991, ještě jako 21letý mladík na účtech za pokoj a jídlo v hotelu Regent Beverly Wilshire utratil téměř 3500 dolarů a dalších 7,5 dal za půjčovný za limuzínu. Podvodně nakoupil zavazadla Louis Vuitton v obchodech na Rodeo Drive, no a všem sliboval, že jeho bohatá rodina dluhy splatí. Dokonce přesvědčoval zaměstnance luxusního hotelu, aby ho oslovoval vaše výsosti. Ale nakonec byl zatčen a odsouzen ke 2 letům vězení. V některých případech Ginak pokračoval ve lsti i v době, kdy byl podmínečně propuštěn nebo na kauci. Včetně jednoho případu z počátku 90. let, kdy čekal na soud za podvod a krádež na Floridě a přesvědčil společnost American Express, aby mu vydala platinovou kartu s úvěrovou linkou ve výši 200 milionů dolarů, s tím, že svoji stávající platinum ztratil. Na skeptické zaměstnance American Express křičel, že jeho otec, který je král, bude zuřit, pokud mu karta nebude nahrazena. Objednal si limuzínu a okamžitě se vydal do klenotnictví, kde utratil přes 22 000 dolarů za 2 Rolexky a smaragdový diamantový náramek. Pak byl opět zatčen v roce 2003 v Michiganu a obviněn z podvodu, když z luxusních obchodních domů Neiman Marcus vylákal 29 000 dolarů na oblečení, špercích, parfémech a taky vůních Chanel, košel Brioni a bot Salvatore Ferragamo. To jsou všechno asi mega známý značky, známý tím, že jsou drahý, že platíte za výrobní cenu 10 dolarů 10 tisíc. Každopádně, co je zajímavé, jak moc mu záleželo na té materiální prestiži. Přitom jsou to všechno zbytečné věci. Úřady tehdy uvedly, že Ginak zaměstnancům obchodu tvrdil, že je saudský princ s majetkem v hodnotě téměř 500 milionů dolarů a tentokrát už mu hrozily 4 roky vězení. Vybral prej i prachy z účtu, který vlastnil skutečný saudský princ. Úřady neví, kde jeho číslo účtu získal. Ginak tvrdil na svoji obranu, že měl se skutečným saudským princem poměr a že ho rodina finančně podporovala, aby mlčel. Asistent amerického velvyslance v Saudské Arábii sdělil federálním úředníkům, že Ginak není členem královské rodiny a není s ní nijak spojen. A skutečný princ Khalid poslal společnosti Neiman Marcus dopis, v němž to objasnil, že ho fakt nezná.
Tehdejší právnička Karen Roberts v odůvodnění rozsudku z roku 2007 napsala, že jeho chování je částečně způsobeno traumatem, které trpěl jako dítě bez domova v Kolumbii a rozvodem jeho adoptivních rodičů. Strávil víc než rok a půl v psychiatrických léčebnách a později v 17 letech utekl z domova. Tahle ta část jeho života je bohužel pravdivá. Jenže Gignac místo toho tvrdil, že v 17 letech začal mít s mužskými členy saudské královské rodiny. Následně se stal vyžovaným mužem, ale později byl podle svých slov odříznut. Soud to nějak nedojalo, tak teď jeho vlastní slova, je to jedna z nejmocnějších rodin na světě, jsou tajnostkářský, na internetu o nich nejsou žádné informace. Koho bych mohl bez pomoci ovlivnit? Jsem jim tak blízko. Tak, po nějakém čase ve věznici byl v roce 2017 propuštěn pod dohledem, už se zase vydával za Chálida, tentokrát na jižní Floridě. Sotva se nadechl svobodného vzduchu, tak si koupil falešný diplomatický poznávací značky pro svoje auta a falešný odznaky diplomatický bezpečnostní služby pro svý bodyguardy. Všechno to platil z cizích peněz samozřejmě. Rozdával vizitky, na kterých se označoval jako princ, královská výsost a sultán. Na setkáních s investory požadoval drahé dary, což označoval za královský protokol. Takže tentokrát to vzal ještě vejš a z tohohle období vlastně pokračují všechny ty fotky na Instagramu, kde krom toho, že se fotí s čivavou Foxy, tak si fotí všechny ty luxusní jídla a zboží a dárky a peníze. A taky postoval vlastně saudský královský osobnosti s popisky jako můj táta. Jedním z lidí, které na této cestě oklamal, byla návrhářka Perla Lichiová z Fort Lauderdale. Známá svou prací na Blízkém východě, kde navrhovala zdobené paláce pro skutečné členy královské rodiny, včetně členů rodiny Al-Thani, vedoucí rodiny Kataru a Al-Saud, královské rodiny Saudské Arábie. Takže paradoxní je, že se vlastně snažil spojit s lidma, kteří doopravdy jako dělali biznis s tou královskou rodinou v Saudské Arábii, jako falešný člen té rodiny. No a díky tomuto falešnému spojení se vetřel do jejího života a stal se i jejím kamarádem. Podle všeho se choval, jako kdyby ji znal od jak živa. Říkal, dělala si paláce mých přátel na Blízkém východě. To byl jejich první telefonický rozhovor v roce 2017. Ona samozřejmě nevěděla, že je po podmínečném propuštění, že míří do Miami pod záminkou investice stovek milionů dolarů do historického miamského rezortního hotelu Fontainebleau, který vlastnil miliardář Jeffrey Soffer. Gignac se nejdřív našel kondominium za 33 milionů dolarů v Palazzo della Luna na Fisher Islandu, což je jedna z nejbohatších komunit ve Spojených státech, a chtěl, aby ho Lichiová, narozená v Mexico City, navrhla v palácovém stylu. Setkal se s ní prý v bytě s doprovodem, který zahrnoval bodyguarda, služebné a malého psa, který byl ověšený diamanty. Hej, chápete, jak je tohle vůbec možný? Kde ty prachy sehnal, prostě byl na podmínce. Když se poprvé setkali, tak jí podal ruku, což jí zaskočilo, protože není zvykem, aby blízkovýchodní královská rodina podávala ruku. A říkala si, nebo vysvětlovala si to tak, že je prostě amerikanizovaný. On samozřejmě i mluvil anglicky, nemluvil arabsky. Pak si ji objednal na oběd do hotelu Fontainebleau, který chtěl právě koupit, a přijel v Rolls Royce s poznávací značkou s nápisem Enough Said, tedy dost řečeno. Kupuju tenhle hotel, pochlubil se. Nedokázala jsem ho přimět, aby se soustředil. Během schůzky u oběda jsem nedostala žádné přímé odpovědi. Měla jsem pocit, že má poruchu osobnosti nebo že je nadopovaný nějakými prášky. Ale upřímně řečeno, byl opravdu přátelský a zábavný. Takže měl charisma, byl asi relativně chytrej, jinak by mu to neprošlo, nebo prostě blbej a měl štěstí. No a diskutoval s ní o projektu, který by vynesl 6 až 7 milionů dolarů, ale stále ten projekt odkládal. Místo toho se jí vlastně pořád bral na večeře, do Nobu, jezdili v jeho Ferrari, jezdili na jeho jachtě, tak jí uspořádal narozeninovou oslavu v italské restauraci poblíž penthouseu na Fisher Island, který se pronajímal. Vztah měl své náklady. Prý se vstekal, házel záchvaty v steku, posílal SMSky, když ji někam zval a ona se nemohla účastnit. A nakonec se sama vzdala té naděje, že by ten projekt nikdy vyšel. Co k tomuhle řeknu? Mě to hodně připomíná takovou tu Anu Sorokinovou. Já už jsem ji někde podle mě vytahoval. Kdo jste neviděli seriál Inventing Anna, tak jenom mi tady přijde hodně podobný vlastně to, že má ty kamarády,
ty kamarádi z velké části profitují z toho, že prostě používá cizí peníze, zve je za ně a pak si to třeba vezme nějakým způsobem zpátky. Tam byla konkrétně nějaká ta její kamarádka, která kvůli ní pak dlužila vlastně jako firemní peníze toho časopisu, pro který psala. Můžeme se na to někdy příště podívat. Jeho skutečné dětství by šokovalo. Původně se jmenoval Anthony Moreno, narodil se v kolumbijské Bogotě a jako dítě byl opuštěn. To už jsme říkali. V 7 letech ho adoptovali rodiče z Michiganu, zatímco většina dětí v jeho věku chodila do školky a večer se choulela do teplých postýlek po plnohodnotném jídle, tak Tony si v ulicích Bogoty scháněl jídlo. V případě potřeby kradl, snažil se postarat o svého 3letého bratra. Pohnutka přikrášlovat věci o svém životě a vymýšlet si různé identity byla podle jeho advokáta dána tím, že kdyby měl kombinaci moci a peněz, pak by nikdy nebyl sám. Takže asi to vychází z nějakého trauma, že už nikdy nebude znovu dolů. Slyšeli jste novýho Robina Zuta? Tak Aličiová, ta kamarádka, ještě říká: před dnem díku vzdání plakal, že je sám, tak jsem ho pozvala na oslavu s mojí rodinou. Jenže na svátky už se nemohl připojit, protože byl zatčen na mezinárodním letišti Johna F. Kennedyho v New Yorku s falešným pasem. Když se vracel z extravagantní cesty do Londýna, Hongkongu, Dubaje a Paříže, kterou celou dokumentoval na Instagramu. Ty Anne Sorokinové to vlastně skončilo v Maroku, že jo? V roce 2017 se Geniak spojil s realitními developery, kteří hledali vlastně někoho, kdo by koupil významný podíl v hotelu Fontainebleau na Miami Beach. Už jsem předtím říkal, že to byly prostě stovky miliard, teda milionů dolarů, Kriste pane. V průběhu těchto jednání o transakci se developeři začali zabývat takzvanou due diligence. To je prakticky background check toho investora. Vyvolalo to otázky ohledně identity údajného saudského prince. Developeři nahlásili své podezření FBI. Proč to vzali takhle vysoko? No, šlo o to, že agenti DSS, diplomatická bezpečnostní služba, tak jim došlo, že z těch obyčejných podvodů se dostal vlastně na tu vysokou hru. On původně si kupoval třeba různý umělecký díla, měl třeba fotografii boxerské legendy Muhammada Aliho s autogramem, jo. To je zajímavý, tady tyhle ty collectibles, to je taky docela opakovaný vzorec. To Miami už bylo vlastně obchod za 440 milionů dolarů. Zároveň padělal dokumenty od dubajské banky, na kterých vlastně mu poskytla půjčku ve výši 600 milionů dolarů. Prý Soffer a jeho rodina. Soffer je ten miliardář, který ho vlastnil. Dokonce si ho přivezl do Aspenu soukromým tryskáčem. Tak ho začali podezřívat poté, co si v restauraci objednal prosciutto. Přičemž vepřové maso je pro muslimy haram. Ale první znamení, že Soffrovi lidé přišli na stopu, bylo, když v Aspenu zazvonil jeho iPhone s potiskem tygra od Gucciho. Týkalo se to bytu, který si pronajímal na Fisher Islandu. Geniak přivedl Soffrův tým k přesvědčení, že mu patří celá výšková budova, všech 54 luxusních bytů, jenže někdo z Miami, kdo byl Geniakovi blízký, mu teď volal, že Soffrův tým se zabývá due diligence. Urazil jste princovu čest, tady je návod, jak se s ním musíte vrátit do obchodu, žádá o dar. Princ vysvětloval, že extravagantní dary jsou na Blízkém východě součástí vyjednávání a projevem úcty. Soffer, ten miliardář, mu věnoval drahá umělecká díla spolu s diamanty vykládaným psím obojkem za 5 000 dolarů pro toho Foxyho. Jenže tentokrát, po tady tomhle podezření, už to mělo být dárek za 50 000 dolarů. Tak mu dal Cartier na námek, jo? Ještě jim tvrdil, těm doopravdy bohatým lidem, že mu volalo ministerstvo zahraničí, že ho kontrolujou, že má na krku počítačový čip, vždycky vědí, kde je. Prostě se snažil rozptýlit podezření. Končilo to tím, že jednomu ze Soffrových manažerů, když se vrátili do Miami, nabízel, že díky diplomatickému statusu může jet rychleji a že mu nehrozí pokuta. Takže vlastně přesto, že se vydával za diplomata, což je trestný čin, tak ho právě ta diplomatická bezpečnostní služba začala vyšetřovat. Začalo to tím, že si prošli tu jeho poznávací značku a zjistili, že se prodává na eBay za 79 dolarů, takže to Ferrari je rental. Co se týče té diplomatické bezpečnostní služby, tak jeden byl pakistánský absolvent právnické fakulty s rozsáhlým výcvikem po celém světě a druhý agent, který léta pracoval na Blízkém východě. Poznal, že princ se zacvakanými zuby a účesem ve tvaru misky je falešný, jakmile viděl jeho fotografii, prý ho prozradili zuby. Blízkovýchodní králové, zejména Saudové, prý o své zuby pečují. Geniak údajně vylákal od investorů téměř 8 milionů dolarů v rámci podvodné, přátelské a rodinné předběžné nabídky, která slibovala největší primární veřejnou nabídku akcí v historii, to je to
Aramco, Saudi Aramco. Prý neoklamal jenom multimilionáře, ale i lidi, co se zadlužili kvůli tomu, aby přišli k troše peněz. Že třeba inkasovali životní pojistku. Dokonce i jeho obchodní manažer, Carl Williamson, spáchal protože byl panem Giniakem podveden. Zjistili mimo jiný, že se nejenom vydával za diplomata, ale cestoval na falešný pas. Tak, ve vazební věznici v Miami pak trval na tom, že nikdy nejedl vepřové, tvrdil, že Soffer mu dal ten náramek Cartier za $50,000 jako dárek a to zcela nepokrytě, že ho o to nežádal. Zároveň agenti mezi tím vlastně zjistili, že většina jeho šperků byla falešná, dokonce i Rolexky byly falešný, aby ušetřil peníze na udržování toho kostýmu a ty luxusní auta i jachty byly pronajatý. S tím, že vždycky, když mu skončil ten rental, tak to vysvětloval tím, že už ho to omrzelo. Tady sportovní hlasatelka CBS Leslie Visser vzpomíná. Chodili jsme na obědy do Miami a sultán říkal, pojďme do hotelu Four Seasons, protože ho vlastní moje rodina. To pak udělám background check, kdo ho vlastní doopravdy. A že nějaký základy arabštiny se teda naučil, protože celý život jsem psala a můj manžel byl 10 let u CIA. Manžel ho jednou viděl psát vzkaz v arabštině a myslel si, že vypadá autenticky. Svoje osobní strážce zásoboval falešnými odznaky diplomatické bezpečnostní služby a podle těch opravdových agentů vypadaly líp než pravé. Co kdybych vám řekl, že opravdový vlk z Wall Streetu natočil film o vlkovi z Wall Streetu? Že tenhle člověk byl schopný přesunout napříč x různými účty peníze státu ve výši rozpočtu na zdravotnictví. A nejenom, že si z toho koupil megajachtu, ale zaplatil si za to osobní performance Kanyeho Westa. A kdo to byl? Byl to obyčejný finančník. Jak to, že ho nikdo nezastavil? To je dobrá otázka. Řeší se to dodnes a nejlepší na tom je, že je na svobodě. Malajský finančník Joe Tai Klou je pravděpodobně nejhledanějším zločincem bílých límečků, tedy se zaměstnáním definovaným kancelářskou prací a managementem, ne špinavýma rukama. Proslavil se díky slavným přátelům, pokud se tak dá říct, byli to spíš lidi v jeho blízkosti, extravagantním darům a životnímu stylu, luxusním nemovitostem a soukromému letadlu. Ministerstvo spravedlnosti Spojených států tento případ označilo za největší případ kleptokracie, tedy vlády zlodějů, a muž, který údajně řídil krádež za $4.5 miliardy z malajzijského státního investičního fondu 1MDB, v roce 2016 zmizel. Ono to vypadá, kdyby se jmenovalo IMDB a mám hroznou tendenci to tak číst, takže prostě budu říkat 1MDB. Následoval zatykač a červené oznámení Interpolu na jeho osobu, nejdřív Singapurem a pak Malajzií v roce 2018. V listopadu 2018 byl obviněn americkými úřady z údajného praní špinavých peněz, úplatkářství, porušování amerických zákonů o volebních kampaních. V březnu 2023 ho Kuwait v nepřítomnosti odsoudil k 10 letům vězení za praní špinavých peněz v hodnotě 1 miliardy dolarů. Ten plný rozsah není úplně potvrzený. Nahrávky telefonických rozhovorů z května až listopadu 2018 mezi Joe Lowem a zástupcem vlády tehdejšího malajzijského premiéra Mahathira Mohamada odhalili, že se uprchlík mohl volně pohybovat z Macaa do Hongkongu a zpět. V rozhovorech vysvětluje, že má omezení, že to je záležitost Číny a že rád promluví i prostřednictvím telefonu nebo videohovoru. Takže i nadálku byl schopný nadále rozkládat ten stát a podporovat tu korupci. Zajímavý taky je, že Netflix koupil práva na ten dokument o něm ke sfilmování. Leonardo DiCaprio ve své děkovné řeči po získání Zlatého globu v roce 2014 za roli ve filmu Vlk z Wall Street, já to říkal, poděkoval realizačnímu týmu filmu včetně svých spolupracovníků Rize Ajho. O 6 měsíců později americké ministerstvo spravedlnosti oznámilo, že tyto dvě osoby, tedy Riza Aziz a Joe Low, jsou v centru korupčního skandálu a že film financovali mimo jiný ze zpronevěřených malajzijských peněz státní společnosti 1MDB. Low byl jednu dobu teda pařmen. S Paris Hilton měl fotky, jak jdou do klubu a ona pak pozovala nahoře besného mega jachtě. V Saint-Tropez, známá jachtařská kolonie, o tom se taky dělal video, taky chodil s modelkou Mirandou Kerr a za peníze z 1MDB jí koupil šperky v hodnotě přes $7 milionů. Banky, auditoři, právníci, nikdo nedokázal zastavit tok peněz.
A to přesto, že existuje celosvětový systém proti praní špinavých peněz. Banky a finanční profesionály ročně stojí 8 miliard dolarů ho udržet. A OSN odhaduje, že v trestním řízení se zmrazí a zabaví méně než 1% finančních prostředků z trestní činnosti, což znamená, že 99% proleze. Je pravděpodobné, že Joe a ostatní komplici dluhy nesplatí a že všechno budou nakonec doplácet malajzijský občané. Ten dluh je teda vyšší než roční rozpočet země na zdravotnictví. Tak teď něco o té společnosti samotný. Jedna MDB, tedy One Malaysia Development Berhad, byla státem vlastněná společnost určená k podpoře hospodářského rozvoje Malajzie. Zapletl se do toho teda i malajzijský premiér, ale i ropné společnosti a banky. První náznaky skandálu se objevily v červenci 2015, když investigativní zpravodajský web Sarawak Report zveřejnil tvrzení, že stovky milionů dolarů byly převedeny na Najibův osobní bankovní účet. První fáze schématu zahrnovala společný podnik mezi 1MDB a saudskou ropnou společností PetroSaudi, zase ropa. Tak tam jsou ty částky šílený, tam se to ztratí. Ještě mohli farmaceutické společnosti zatáhnout. Joe Lowe hrál při přípravě této transakce významnou roli. V roce 2009 zorganizoval setkání mezi spoluzakladateli PetroSaudi a Najibem na jachtě u pobřeží Monaka. V září už posílal svoji rodině e-mail, právě jsem uzavřel dohodu s PetroSaudi a vypadá to, že jsme narazili na zlatý důl. Pod záminkou tohoto společného podniku byla více než miliarda dolarů z prostředků státu, což převedli na švýcarský bankovní účet patřící společnosti Goodstar, kterou vlastnil Joe. Velkou část z této miliardy si 1MDB půjčila od investorů a za tyto půjčky se zaručila malajzijská vláda. Pokud to dobře chápu, tak část šla do té společné investice a část šla prostě na jeho účet Goodstar. Myslím, že to bylo 300 ku 700 milionům. Druhá a třetí fáze programu zahrnovala soubor společných podniků, tentokrát se společností Abar, dceřinou společností státního investičního fondu Abu Dhabi. Tentokrát si 1MDB půjčila od investorů 6,5 miliardy dolarů a 2,6 miliardy dolarů převedly na bankovní účty z Piklensu. Miliardu pak poslali na bankovní účet společnosti Abar do Švýcarska, ale ve skutečnosti to byl účet, který sami registrovali. Registrovali ho na britských Panenských ostrovech, a aby zakryli obrovské ztráty, tak vytvořili vlastně Abar BVI, což byla kopie Abaru. Vytvářeli prostě falešný tok peněz a to tak jednoduše, že tu společnost pojmenovali jako jinou společnost, se kterou údajně dělali biznis. Najib koupil náhrdelník pro svoji manželku s 22-karátovým růžovým diamantem za 27 milionů dolarů. Lou si koupil jachtu Equanimity v hodnotě 250 milionů dolarů. Je schopná přepravit 26 hostů, až 33 členů posádky, má přistávací plochu pro vrtulník, palubní tělocvičnu, kino, masážní místnosti, saunu, parní lázeň, zážitkovou sprchu a bazén. Podpořili film, který dokumentoval jejich realitu. Lou si taky koupil podíl 100 milionů dolarů ve společnosti EMI, největším hudebním vydavatelství na světě. Spolu se Sony Music a pozůstalostí Michaela Jacksona v jejím katalogu jsou umělci jako The Beatles, Pink Floyd nebo The Beach Boys. Taky koupil Dust Heads od Jeana Michaela Basquiata za 48 dolarů, La Maison de Vincent a Ach od Van Gogha a Yellow and Blue od Marka Rothka v hodnotě 46 milionů dolarů. Co se dělo dál je trochu komplikovaný. Mám tady dvě kapitoly, jedna je co mohly dělat banky a druhá je co mohly dělat auditoři. A to bude na Hero Hero. Proces se opakoval ještě pětkrát, přičemž společnost 1MDB předala finanční prostředky, které obdržela od Brazen Sky zpět společnosti Abar Seychelles, to je ta fejková, aby mohla znovu projít stejným cyklem. Opakování tohoto procesu umožnilo 1MDB tvrdit, že vykoupila 1,5 miliardy dolarů v hotovosti ze svých investic do fondu Bridge Global Fund, přestože 1,2 miliardy dolarů z této částky bylo ve stejném období vráceno společnosti Abar Seychelles. Tak pojďme se ještě jednou zdůraznit, co si Joe Lowe doopravdy kupoval. Koupil bílý Ferrari v hodnotě 325 tisíc jako svatební dar pro Kim Kardashian. Samozřejmě tohle jsou pak dary, které ty celebrity vrátily, pokud měly soudnost. Leonardo DiCaprio vrátil obrazy Picassa a Basquiata, Miranda Kerr vrátila diamantové šperky v hodnotě 8 milionů dolarů, ale do té doby flexila samozřejmě. Lou teda investoval 100 milionů dolarů do výroby filmu Vlk z Wall Street. Jaký to má rozpočet do Produkční společnost Red Granite, za kterou Lou stál, jak by ne, uspořádala ve francouzském Cannes opulentní večírek doplněný vystoupením Kanye Westa, to bylo asi za to Ferrari,
31. října 2019 uzavřel Cho Lou s vládou Spojených států globální komplexní dohodu, která navždy vyřešila všechna občanskoprávní, trestní a správní řízení týkající se nároku na propadnutí majetku z různých aktiv spojených s Louem. Čínská vláda popřela, že by ho ukrývala, ale na Štědrý den 2019 byl natočen v Disneylandu v Šangaji na mobilní telefon svědka. Malajsijský premiér současný uvedl v roce 2023, že vláda spolupracuje s mnoha zeměmi na urychlení jeho vydání zpět do Malajsie. Ale kde bude Cho Louovi konec, nebo jestli už mu je, to se vlastně asi jen tak nedovíme. Známe Ponziho schéma, možná znáte z ekonomie, Charles Ponzi. My si řekneme tak trochu, jaký byl jeho život a proč inspiroval tolik podvodníků po něm. Charles Ponzi. Ponziho schémata se na první pohled často jeví jako komplikovaná a podvod Charlesa Ponziho nebyl jiný. Právě tou komplikovaností možná mátl i vyšetřovatele. Investorům tvrdil, že dokáže využít kolísání hodnoty měny k nákupu mezinárodních poštovních kuponů. Jednalo se o poštovní poukázky, které mohly odesílatelé dopisu z jedné země přeložit k dopisu, aby usnadnili odpověď od příjemce v jiné zemi. Ponzi tvrdil, že tyto kupony může v zahraničí nakoupit se slevou a pak je ve Spojených státech prodat za nominální hodnotu s obrovským ziskem. Stejně jako později podvodník Bernie Madoff odmítal poskytnout podrobnosti o tom, jak přesně svou investiční strategii provozuje. Nechtěl tyhle ty informace údajně poskytnout konkurenci. V roce 1920 sliboval investorům 50% zisk do 45 dnů a 100% zisk do 90 dnů. A podle všeho držel slovo, jelikož minimálně ty první investoři byli bohatě odměněni. Vzhledem k tomu, že se zdálo, že dosáhl fenomenálního úspěchu a skutečně má nějakou svoji metodu, tak se od něj brzo další investoři dožadovali, aby si vzal jejich peníze, jenže matematika prostě nefungovala. V zákulisí byl Ponzi schopen vyplácet své investory pouze z peněz nových investorů, nikoli ze zisku. Díky investigativní reportáži v novinách Boston Post na něj přišli jako na podvodníka, což vedlo k federálnímu trestnímu vyšetřování a obvinění z poštovního podvodu. Navzdory jeho proslulosti se zdá, že spousta lidí tenhle ten systém využívání peněz, který doopravdy nemáte, a metody, která doopravdy nefunguje, je stále populární. Od toho právě název Ponzi scheme. Ponziho schémata mají některé společné rysy. Díky velké viditelnosti a popularitě se zdají být legitimní. Že ten podvodník se hrozně jako vybírá podle nějakých kritérií, koho nechá vlastně investovat u sebe. Což je takovej ten, to je takový to FOMO, že jo, jakože dneska byste to vlastně viděli třeba jako uzavřenou Discordovou skupinu. Fenomén se nazývá iracionální bujení a spočívá to v tom, že lidé pozorují, jak ostatní dosahují velkých zisků z investic a usoudí, že to znamená, že investice jsou bezpečné. Viz teďko jako zase příklad kryptoměn. Iracionální bujení není nic nového a dalo se vypozorovat už během tulipánománie v Nizozemsku v roce 1600, kdy spekulace s investicemi do cibulek vedly k dramatickému krachu trhu. Oběti Ponziho schémat se dopouštějí všichni stejné chyby, a to, že vkládají peníze do investice, které zcela nerozumí. Pokud byste se zeptali toho podnikatele, aby vám ten projekt vysvětlil, tak on vás přesně odbije tím, že to je obchodní tajemství, nebo právě jak tam bylo to s tou konkurencí, že jo? Ale tak proč byste mu dávali peníze, když nerozumíte, jak to bude fungovat? Kdybyste odhalili, že jsem podvodník, tak mi určitě peníze nedáte. V loňském roce americké orgány činné v trestním řízení odhalili 60 velkých Ponziho schémat. Oběti investovali 3,2 miliardy dolarů celkem. Pravděpodobně skutečný počet Ponziho podvodu je ještě mnohem vyšší. Komise pro cenné papíry neodhalí všechno. A taky prej byli mnohem méně agresivní pod Trumpovou vládou, tenhle ten článek už je trošku starší. Ale pointou je, že jsme se za těch 100 let řádění Charlesa Ponziho, což musí být jako šílený, když po vás pojmenujou něco takového, že jsme se toho jako moc nenaučili, jako lidstvo. Na první pohled vypadal Hašpapi jako každý jiný bohatý instagramista, s miliony sledujících a miliony na utrácení. Hodinky Richard Mille, Rolls-Royce Rev, nákupní tašky od Louis Vuitton, Lucie Bílá. Že na mě vybíhá teďkon hrozně moc jako remixů toho jejího tracku
který podle mě napsal Pokáč, zase klasicky. Říkej si, co chceš, ale nigerijský influencer vlastním jménem Ramon Abbas to měl a ukázal to. A přestože mu toto online chlubení přineslo 2 miliony sledujících, přivedlo taky FBI přímo k jeho dveřím. Počkej, jak dlouho mu to teda procházelo, tady píšu, že mu bylo 40, když ho chytli. Odsoudili ho k 135 měsícům federálního vězení za praní špinavých peněz a internetový podvody. Vyrůstal v chudý čtvrti v Lagosu, což je největší město Nigérie. Řidič, který ho znal jako dítě, tvrdil, že Abbasův otec byl taxikář a jeho matka pracovala na trhu, takže byl prostě z chudších podmínek. Začal ve své čtvrti před více než 25 lety prodávat tenisky a oblečení z kufru svého auta. To je podobně jako Wiley prodával CDčka z kufru. Jak se Abbasův obchod s modou rozrůstal, tak otevřel butiky po celém městě, ale všichni věděli, že vydělává peníze jiným způsobem. Byl Yahoo chlapec, což je termín používaný pro lidi, kteří se podíleli na počítačové kriminalitě, jako jsou internetové podvody nebo třeba milostný. V prohlášení FBI upozornila na stovky snímků na Abbasově účtu na Instagramu, na níž je ve značkovém oblečení a obuvi, pózuje u luxusních vozidel, nosí špičkové hodinky a dneska už neexistující účet využívá kromě směsice šílených hashtagů taky motivační moudra. Například tady máme citaci: každý je génius, ale když budete rybu posuzovat podle toho, jestli umí vylézt na strom, bude celý život žít v přesvědčení, že je hloupá. Hashtag Versace, hashtag Versace Meduza, hashtag Versace Shoes, hashtag Versace Belt, hashtag Versace Ring, hashtag Versace Sneakers, hashtag Sneakers, hashtag Sneakerhead. Meduza. Tak to byla zase klasický text Sergeje Barakudy Feeds Mac. Ještě v Nigérii se Abbas díky své přítomnosti na Instagramu stal svého druhu celebritou. Byl prostě vyfocen po boku nigerijských hudebníků, významných místních politiků. Pak se přestěhoval do Dubaje a pokračoval v nahrávání snímků, na kterých pózuje s luxusními vozidly a soukromými tryskáči. Na jeho stránce se objevil třeba černý Bentley Bentayga nebo tričko z kolekce Disney x Gucci, dostupné od $650, nic moc. Ale taky třeba Richard Milley RM1103, což jsou hodinky za $230,000. Pokud znáte takový ty, co měl třeba Drake, takový ty custom pro Loverboye, tak víte, že to jsou hodinky klidně i za $1,000,000. Tak, v roce 2019 nigerijská média spekulovala o tom, že je teda podvodník, už mu trošku kazili jméno, zatkli jeho spolupachatele, tím vlastně zajistili komunikaci mezi nima a už na něj měli dost důkazů na to, aby proti němu vystavili nějaké obvinění. Propojili se to s jeho telefonním číslem a spojili se ho teda se zločinama na vyprání $4,7 milionu, které severokorejští hackři ukradli z banky na Maltě. Taky se pokusil ukrást $100 milionů nejmenovanému fotbalovému klubu Premier League, tím, že chtěli zachytávat platby pomocí falešných e-mailů. Docent tady píše, že jakmile vydělali dost peněz, tak měli šanci se přestěhovat do nové komunity a znovu se prosadit jako lidé, kteří zbohatli legální cestou. Což neudělali. A tady u tohohle chci rovnou říct jednu věc. To je přesně ten případ jako známých reperů, který nadále prostě pokračují v kriminální činnosti. Jasným příkladem je prostě YNW Melly. Další příklad je třeba Young Thug, který teďkon prostě, můžete si pustit celou jako kompilaci od toho soudu jako takovýho, ale krom toho, že proti němu vytahujou vlastně ty texty, YSL, což je ta organizace, nebo jako jejich label, že je vlastně kriminální organizace a že to není jenom jako hudební vydavatelství. Cash, úspěch a prosperita nejsou ve vašem životě příběhem jednou za čas. Děkuji ti, pane, za mnohá požehnání v mém životě. Pokračuji v zahanbování těch, kteří čekají, až budu zahanben. Hashtag Rolls-Royce, hashtag Rolls-Royce Cullinan, RR all mine. A to je další věc. On prostě v jeden moment už musel mít jako dost peněz na to, aby tenhle ten teda svět jako zločinu opustil, ale stejně pokračoval. A to je podle mě prostě případ chamtivosti, který je obecně u těle těch podvodníků hodně důležitý. Protože hnedkon další případ bude King of Dark Web a ten měl těch peněz tolik, že už nevěděl, co s nima. A kdyby prostě zastavil včas, řekl by si, tohle mi stačí prostě na to, abych dožil, což by stačilo, a na to, abych si koupil Lambo třeba, tak dobrý. Ale tohle jsou prostě lidi, kteří už ty peníze potom nejsou ani schopný prát, protože už žádná banka to nevezme, musí prostě to držet v hotovosti na různých kryptopeněženkách a dřív nebo později se to proti něm prostě otočí. Přesně jako riskujete, zvlášť když jste prostě v nějaký organizovaný skupině, že vás někdo napráská. Že se prostě něco podělá, že uděláte chybu, uděláte přešlap a pak vo všechno přijdete.
přičemž jste z toho prostě včas mohli vytáhnout. A tím neříkám, že bych podporoval lidi v tom, aby dělali zločin a skončili s tím včas, ale pokud už se někdo do takové situace dostane a musí v ní být, tak by měl vědět, kolik mu stačí a co už je prostě chamtivost a mít nějaký základy, třeba i morální občas, jo. Pokud se někdy vyplatilo předplatit si bratrstvo, tak je to právě dnes. Kamera jede. Teďkon sugar baby, což je pravděpodobně red flag slovo. Watanabe Mai z Japonska. Bylo jí 18 let a potřebovala vydělat $1,000,000. Jako svůj terč zvolila osamělé muže a dokonce vytvořila manuál pro ostatní dívky, jak docílit stejného úspěchu. A my si ho teďkon projdeme. Hypotetický způsob, jak může podvodník mámit peníze. Projdeme si to z preventivních důvodů, abyste na něco takového nenaleželi. Samozřejmě nejde o to, abych vám poradil, jak sami někoho takhle podvést. To rozhodně ne, takže tohle je pro edukační důvody a dokumentární. And it's supposed to warn people from falling into a financial trap as well. V první řadě má podvodník najít majetného muže, který nemá problém utrácet. I víc, než si může dovolit, tady mám v závorce, ale pointou je to, že mu ty peníze nedojdou. Chybí mu smysl, nemá sociální interakce a nikoho, kdo na něm závisí. Pokud má koníčky nebo kamarády, tak je pravděpodobný, že není dost ztracený na to, abyste ho zmanipulovali a že mu to ty kamarádi můžou dokonce vymluvit, což nechceš. Podobně jako ti, co flexí, jsou sebecentričtí, chodí do fitka, ty je složitý manipulovat, protože jsou posedlí sami sebou. Hejt na fitko, já mám rád fitko, teď si budu obnovovat členství zase, vole, po nejdepresivnějším pondělí v roce, ale pointa je taková, že prostě když má ten člověk nějaký jako purpose, nějaký jako účel v životě, takže to nebude tak jednoduchý ho zmanipulovat, protože prostě má pro co žít a ty chceš, aby žil pro tebe. Číslo dva je získat důvěru. Důležitý je, že ty se s ním jako nemusíš setkat, mělo by stačit textování. Vlastně jde o to, že má mít pocit, že je pro tebe speciální. Zároveň o něm máš zjistit všechno. Jaký měl dětství, jak tráví dny, přát mu dobrý ráno a krásný sny, ať se s tebou budí a usíná a ať má pocit, že ho doopravdy znáš, přičemž ty to jenom zapíšeš, abys měl jako v bodech nějaký jako věci o svém klientovi, ale nemluvíme tady o klubíku, mluvíme tady o čisto podvod veřejný, bez toho, aby se někdo kupoval jakoukoliv službu. A číslo tři, tak to je čas platit. Nejdřív ho přesvědčíš, že potřebuješ nutně peníze. Několik dní neodpovídáš, necháš ho spamovat tě, má takový to nutkání, že mu jako chybíš, což je ta jeho potřeba, že jo. Pak se ozveš, že si musíte promluvit, že ti to je trapný, ale že po tobě jdou exekutoři. Nebo něco takového, jo. A máš připravený celý příběh dopředu a musíš říkat přesně jako, co se stane, když jim nezaplatíš, že můžeš skončit na ulici. Ale důležitý je, že nemáš o ty peníze přímo žádat, protože tím se dopouštíš něčeho nezákonného. Už si z něj jako ty peníze nějakým způsobem chtěl vytáhnout. Místo toho máš přijít s řešeními, která se nezdají dobrá, takže tady prostě u té Watanabe byl příklad. Našla jsem někoho, kdo mi půjčí peníze, ale je spojený s Jakuzou. Teďkom on ti na to odpoví třeba, zeptala se svých rodičů, byla si v bance a na tohle musíš reagovat trochu ofenzivně, ať se cítíš špatně. Říkám ti o tomhle jenom proto, že ti věřím. Z domova jsem utekla, protože mě nesnáší. To fakt není možnost. Zároveň má ta Watanabe pravidlo, že na první nabídku nesmíš kývnout. Necháš se jako přemluvit, když ti ty peníze nabízí, ale až po nějakém prvotním boji a tím za tebe vlastně uhradí ten tvůj dluh. Pak je důležitá aftercare, kterou předejdeš tomu, aby tě nahlásil policii a aby chytil jakýkoliv podezření. Takže postaráš se o to, aby se cítil jako hrdina. Mám díky tobě kde spát, nikdy mě neopouštěj a tohle je podle všeho nejdůležitější část, jak předejít podezření. Musí se cítit jako rytíř na bílém koni a zatímco ty jsi ta bezbranná princezna nebo princ, tohle může být na obě pohlaví, jako mluvili jsme o osamělých mužích, protože to je ten případ Japonska, ale samozřejmě takhle může někdo mámit peníze i ze starých dám. Dáš mu jasně najevo, na co peníze použiješ, takže Dior, Gucci. Helene, pravdou je, že jako naznačíš, co všechno špatného se mohlo stát, kdyby jsi ho neměla, že vás čeká společná budoucnost, kdy se tomu zasmějete, nějaký prostě sliby, romance. Ať má pocit, že za to ty peníze stály. A teďkon v tenhle moment máš vlastně dvě alternativní cesty, kterými se vydat. Jedna je, že to skončíš a přejdeš na dalšího, takže ho prostě jako začneš postupně ghostovat, ale druhá možnost je opakovat celý proces od znova, ale samozřejmě musíš s tím člověkem trávit nějaký čas, to je ta aftercare, znova si psát, víc ho poznat. On nejspíš bude jako tlačit, že tě chce poznat osobně,
a já nevím, musí být nějaký jako výmluvy, že prostě moc studuješ nebo něco, prostě vykecávat se z toho. Přesně pak je ta věc, jako jestli mu to textování nestačí. V případech klubíků vlastně ten člověk, že jo, jako klient platí za to, že konverzuje asistent, brigádník, nebo že posíláš fotky, že posíláš videa na přání, a to je prostě placená služba. Tady je rozdíl v tom, že skrz manipulace mu nejdřív nemusí dojít, pokud s tím nemá zkušenost, že ho čeká platba, že je uprostřed naplánovaného podvodu. Ještě se chci zaměřit na tu Watanabe Mai jako takovou, která vlastně během svého čtyřletého scammer působení údajně obrala ty svoje oběti na základě textování o $2 miliony. Jeden jí dokonce poslal, a to víme vlastně z interview s ní, $135,000 a pořád se s ní chtěl volat, a jeden jiný jí zase kupoval iPhone každý rok. Navzájem o sobě milenci nevědí, Watanabe musí mít pevně stanovený hranice, nebo měla teda, to se řekneme hned proč měla. Zvládala jich vlastně několik naráz, byla na to pyšná, chlubila se na Twitteru, i přes její mediální obraz jí nějakou dobu ty podvody ještě vycházely. Dá se možná i říct, že to někoho třeba i přitahuje víc, někdo se chce nechat podvíst, na masochismus, ne? To interview, který jsem zmiňoval, tak s ní vedl jeden známý japonský youtuber CoreyTube, potom, co ho spamovala jakožto faninka a žadonila o pozornost. Byl tam celkem konfrontační, takže si ptal na dobrý otázky. Například osočilý z toho, že je lhářka, že je zločinec, a taky se jí ptal na to, jestli platí daně. Když mu vlastně řekla, že vydělala 200 milionů jenů, což je 31 milionů korun, tak se jí vlastně zeptal a tohle to si jako přiznal jako svůj příjem. V Japonsku jsou daně vysoký, že jo to. Když se 19-letá prodavačka Ieda Miku inspirovala jejím návodem a okradla dva muže o $100,000, nakecala jim, že peníze potřebuje, aby se vyplatila z obsahu pro dospělé, to byla zase nějaká asi jako pomsta, nebo tak nějak se to snažila jako okecat, a nejspíš jim nedala dostatečnou aftercare, respektive jim napsala, že jí unesli a blokas je. Což vedlo k tomu, že to vzali k policii v Nagoje, která Miku vytrasovala. Následovalo zatčení Watanabe Mai, která, protože si spojili jedno a dvě dohromady, že, s tím návodem, to bylo někdy v říjnu 2023 a nyní už byla i v japonských zprávách. Zjistili, že nemá nic naspořeného a že všechno, co jí poslali, utratila v takzvaném host clubu. Tak a já vám teď jenom chci říct takovou svoji konspirační teorii. Pointou je, že ona v tom host clubu strašně utrácela. Já si myslím, že to nebylo kvůli tomu, abychom se za ní cítili špatně, nebo že by byla doopravdy fanaticky zamilovaná, i když samozřejmě je to vtipný příběh a hned se k tomu dostaneme, ale já si myslím, že ona vyprala prachy skrz to, že jako platila za službu někde jinde, za jinou jako legální službu, ale platila úplně přemrštěný částky. Ten soud zatím není uzavřený, takže jenom spekulujem, bavíme se o tom, nic tady netvrdím, ale jsem zvědavý, na co vyšetřovatelé přijdou. A už jsou nějaký jako sketches, nevím, kde má být další soud, tuším, že třeba za měsíc nebo tak nějak, ale jsou sketches, na kterých ona vypadá výrazně jinak u toho soudu, vlastně jako dá se říct, že víc civilizovaně. Zamilovala se do jednoho z mužů v nočním podniku, to je její verze, a utratila na něm tolik, že ji tam přezdívali Matka Teresa. To zní nějaký kriminální nickname. Daný pracovník ji například naúčtoval $100,000 za to, že jí dával nealkoholický nápoj v nádobě ve tvaru keramické ryby. Na té nádobě nebylo nic extra fancy, dá se koupit, myslím, za 3 kila nějak tak. Ona teda se snažila přesvědčit, jakože je prostě posedlá tímhletím týpkem a utrácela na něm prachy a on jí vlastně jako využíval, že jo. On sám nahrál nějakou reakci, tuším, jakože video odpověď k tomu, takže to si můžete pustit. Právě kvůli těm host clubs, který jsou docela v Japonsku populární, prostě tam platíte za společníky nebo společnice, tak prý původně skončila v nočním průmyslu sama. A stále utrácela víc, než si mohla dovolit. Byla původně studentka a brigádnice, než jako propadla týhletý závislosti, a tak začala využívat cizích peněz. Rafinovaně. Jinak taky se o Watanabe během soudu zjistilo, že má manžela z Vietnamu. No a tím to končí. Na zbytek si musíme prostě počkat, až ten soud nějak rozhodne, co všechno za důkazy ještě třeba zadržujou, ale myslím si, že ta organizovaná trestná činnost je pravděpodobnější, protože prostě, jak už jsem o té jakuze předtím mluvil, není to úplně náhoda. Stále prostě fungujou tyhle ty spolky. A takhle jsem dělal video právě o jakuze i triádách a myslím si, že bychom se k tomu mohli do budoucna vrátit, kdyby vás to zajímalo. Pište mi do komentářů to, co bude mít prostě nejvíc jako pozornosti z těch všech témat, co tady dneska říkám, tak bych na to navázal. Tak, teď si projdeme nějaký případy vlastně přímo z České republiky. Podvod s mákem. Tak, tato část bude extrémně důležitá, a tak vám doporučuji nandat si protekční brýle.
stát se členem bratrstva a budete to mít úplně s celým případem o královi Darkwebu, a.k.a. Anthony Cazes. A nyní už Alpha 02, King of Dark Web. Stránka, která fungovala na anonymní síti Tor, byla hlavním zdrojem heroinu a fentanylu a prodej pocházející z Alpha Bay byl spojen s několika úmrtími na přepravkování ve Spojených státech. Jenom tahle věta musela být extrémně vypípaná, takže proto chápete, proč je celý případ právě tam. A má 14 stránek sám o sobě. Jednalo se o přelomovou operaci, uvedli úřadující ředitel FBI Andrew McCabe. Mluvíme o několika serverech v různých zemích, stovkách milionů v kryptoměnách a obchodu s dátami na Darknetu, který se rozprostíral po celém světě. Webová stránka, která vznikla na základě dřívejších stránek temného trhu, jako je Silk Road, byla mnohem větší a byla spuštěna v prosinci 2014. Trvalo asi 6 měsíců, než podzemní tržiště nabralo na obrátkách a potom už rostlo exponenciálně. Alphabay uvedla, že obsluhuje více než 200 000 uživatelů a 40 000 prodejců. V době, kdy byla stránka zrušena, obsahovala víc než 250 000 nabídek nelegálních látek a toxických chemikálií. A taky 100 000 nabídek kradených a falešných identifikačních dokladů, padělaného zboží, malwareu a dalších nástrojů pro počítačové hackery. Ale dokonce i střelných zbraní a podvodných služeb. Myslím si, že on tam měl snad podmínku, že jediný, co neprodává, tak je vlastně obsah pro dospělé, ale zahrnující nezletilé, teď jsem to řekl teda hodně kódově, objednávky na lidské hlavy, a.k.a. atentáty za peníze, já nevím, jak to jinak říct. Pro srovnání, temný trh Silk Road, který je vlastně nejznámější, jmenuje se jako hedvábná stezka, tak před svým uzavřením v roce 2013 měl přibližně 14 000 nabídek. To byl ještě takový ten dneska už vlastně starý internet pro generaci Alpha, Alpha Bay, to jsme se tady spojili hezky. Gen Z si to ještě pamatuje. Já jsem tyhle estetiky hodně využíval, když jsem dělal vizuály k albu předchozímu, k Immortalu. Jsem vlastně se s tím hrál, jako kdyby to byla hudba z Dark Webu. Vzhledem k tomu, že Alpha Bay fungovala v anonymní síti Tor, byli správci přesvědčeni, že mohou skrýt umístění serveru webu a identitu uživatelů. Správci, tím je myšleno řečený, že není úplně jistý, kolik tam jako bylo moderátorů, protože jediný, kdo byl vlastně chycen, tak byl CEO. Ale když to zkrátím, tak bylo prostě, ty platby se nějakým způsobem štěpily, takže to nevytvářelo jako jednotný proud prostě velkého zhluku peněz, který by šel do jedné jediné kryptopeněženky. Globální hrozba vyžaduje globální partnerství. Jinak je zajímavý, že Daniel se teďkon řeší vlastně ve spojení i s tím, že jsme ho tady přivítali v České republice. Velmi atypická látka pro nás. Budu mu říkat Fenty. Operaci na uzavření Alpha Bay vedla FBI a podíleli se na ní donucovací orgány v Thajsku, Nizozemsku, Litvě, Kanadě, Spojeném království a Francii spolu s Europolem. Thajská policie ho vlastně nějakou dobu sledovala, protože odmítali jako věřit tomu, že mají nechat operovat právě jako tyhle ty cizí fízly na svém území. Třeba ten týpek nedělá nic až tak škodlivého. Ale oni právě tím, že ho sledovali, tak zjistili, kolik prostě denně utrácí, taky zjistili různé věci o jeho životním stylu týkající se žen a potom dokonce zjistili, že má jeden jako jiný profil na internetu, který se s ním spojili, ve kterém prostě ventuje a naopak jako overshareuje všechno ze svého života. Pro okolní svět byl Alexander Cazes, 25-letý generální ředitel společnosti EBX Technologies, měl dokonce i LinkedIn profil. Nabízel služby tvorby webových stránek pro firmy. Byl to teda Kanaďan. Byl vlastně relativně mladý, myslím, že mu bylo 18, když to zakládal, jo? Jeho přezdívka byla teda Alpha 02. Zatkli ho v Thajsku 5. července 2017 a o týden později si ve vazbě zřejmě vzal život. Co se týče odhalení jeho majetku, tak z velké části se nepřišlo na to, jestli prostě zajistili všechno. Ono prostě americká vláda samozřejmě chce tyhle ty věci zabavit ve svůj prospěch. Ale třeba Pandora Papers relativně nedávno odhalili, že spousta těch společností přehlídli, ale zabavili třeba přepichové nemovitosti v Thajsku a na Kypru, zabavili jeho Lamborghini a Porsche a zabavili miliony dolarů v kryptoměnách. On měl x 100 000 dolarů jako normálně v hotovosti ve stěnách. Byl jak Heisenberg. Brali vlastně to jeho zatčení jako výsledek jednoho z nejdůležitějších kriminálních vyšetřování celého roku. Alpha Bay každý den zprostředkovala prodeje v hodnotě 750 tisíc až 1 milion dolarů a ten Cazes si z každé té transakce bral 2 až 4%. Osobní majetek odhadovali na 29 milionů dolarů, ale je to jenom odhad.
Potom využíval fiktivní společnosti, aby ty příjmy vlastně vypral, proměnil v hmotné bohatství, často právě nemovitosti. V následujících měsících vyšetřovatelé pokračovali ve sledování dalších hodnotných adres z klastru Alphabay do jedné kryptoměnové burzy za druhou. A rozpoznávali to, co se zdálo být Kazesovými identifikačními znaky. Burzy obepisovali a hledali registrované jméno Kazes nebo jeho manželky. Tým Fresno našel na tomhle fóru podivného člověka. Připojil se koncem roku 2014 a vystupoval pod jménem Ro Mio. Pseudonym byl narážka na jeho zálibu. Svým kolegům alfa samcům radil, aby vyhledávali svobodné matky kvůli snadnému styku v hlavní ložnici. Oni již nyní věděli, že slouží jako Kazesova domácí kancelář. Začal tým počítačových specialistů FBI zkoumat jeho notebook. Ten vygeneroval celkem 1,7 miliardy dolarů v bitcoinech. Každopádně tam se nemíchal jenom kontraband, ale i praní peněz. No a jeden z nejdůležitějších segmentů, a to je, když jste mi vy psali vaše zkušenosti s podvodem, co se vám stalo, s čím jste se setkali, když si mě napálili na takový ten scam, pošleme svoje telefonní číslo. S tím je dneska podle mě problém, i co se týče třeba WhatsAppových skupin, musíte si nastavit takovýto zabezpečení, ať vás nemůže přidávat nikdo jiný, než komu to jako schválíte, jako váš kontakt. Tohle to není žádná poradna, já to tady budu číst samozřejmě nejmenovaně, ale psali jste mi teda na Instagramu, ukradli mi fan account s hodnotou okolo 150 tisíc. Mamka málem věřila hovoru od České národní banky, že jí někdo chce vybrat peníze. A to o tom sami varují. Tohle nejhorší. Ty, když se jako maskujou za nějakou jinou funkční službu a umějí prostě okopírovat nejenom ten styl té komunikace, třeba v mailu, maily jsou na tohle nejhorší, ale potom i ty webovky, na kterou se třeba prokliknete a chce to po vás nějaký platební údaje. Buďte prostě opatrný se vším, co kamkoliv zadáváte, a buďte opatrný, teď jsou populární i třeba jako e-mailové přílohy. Samozřejmě, když je to e-mailová příloha s koncovkou exe, tak na to už dneska každý nenaskočí, že jo, ale řetězový maily, prostě je to hrozný. A samozřejmě prostě s AI se všechny takový ty jako variace, jako třeba ty překlady, už to prostě není, že to je třeba špatně přeložený, už to fakt vypadá legit, no. Týpek mě obral o všechny jengy v Metinu, nebo Metinu, já nevím, jak se to četlo, a slíbil, že mě vyexpí a pak se odhlásil. Když mi bylo cca 9 na Robloxu, účet jsem naštěstí dostal zpět a pořád na něm hraju. Stránka se tvářila jako Zalando, ale ceny byly hrozně nízký. Cítím se blbá, že jsem to nevěděla. Hele, já bych se necítil blbej. Jak jsem říkal předtím, já jsem právě naletěl přesně jako na cenu lístku a mělo mi vlastně dojít, že když ten člověk byl ochotný jako zlevnit, že jako smlouvat, že tady něco nehraje. Buďte prostě v tomhle extrémně opatrný, koukejte se prostě na tu URL adresu, to je podle mě jako důležitý, protože co často jako oni dělají, je, že já nevím, to může být třeba českapošta.com, to je jako debilní, jo, ale může to být i česká.pošta.cz. Když jsem s někým měnila pečopáky a Borka mi neposlala zpátky, koupil jsem na G2A kradený Minecraft účet od Rusa a ten se vzal zpátky, když jsem nezměnil mail. Tohle mi připomíná, byl jeden případ v Černých ovcích, kde bylo vlastně používaný auto, který si někdo koupil, ale ten člověk, co ho prodával, tak měl na sebe exekuci a to auto jim vzali. Vždycky, když týpek odmítl dobírku, mi nikdy nic nepřišlo, mi napsal Rainer. To tady myslím pak taky někdo řešil, že jako nejlepší je osobní předání, když už něco prodáváte takhle jako bazarově. Zaplatil jsem za CD klíč z nějaký stránky a poslal mi torrent link. Tak já vám tímto mockrát děkuju za pozornost, nezapomeňte, že můžete kupovat merch Bratrstvo a že na Hero Hero najdete celou verzi. Mějte se krásně, buďte opatrní, komu věříte na internetu, ale i v opravdovém životě. A vidíme se u dalšího dílu Žádné fikce.